Hola. Hola, amigo. Hola. Bratříček. Amigo. Tortilla. Mexiko. Ahoj, tady je bratříček. 23.4.2020. Je čtvrtek podvečer. Vzal jsem trávu. Je nádherně. A dnes si budeme povídat o celé řadě témat, jak těch z reálného života, tak o těch, co se dějou v tom bordelu nad náma, který si všichni společně platíme. Čím začnem? Čím začnem? Teď, když už nás poslouchá vaše máma. Začnu tím nejdůležitějším, co se mi stalo právě teď. Chtěl bych tímto způsobem pozdravit dva knihovníky. Bože, dva knihkupce z Brna, kteří si zlepšili den tím, že přejeli půlku České republiky, aby navštívili bratříčka a užili si alespoň těch 10 minut, které jsem jim mohl věnovat a oni mě, příjemnou konverzací a doufám, že jim má káva, dvojité preso s mlékem alias flat white, za zaváděcí cenu bez konkurenčních pozor 39 korun. To je loupež. Doufám, že jim chutnalo. Díky moc, moc rád jsem vás viděl. To je druhá skupina lidí z Brna, která se vypravila za mnou a je to pro mě vždycky obrovská podsta, že někomu stojí za to se za mnou takhle podívat. Tihle knihkupci měli ještě druhé alibi pro svoji druhou záminku pro svůj výlet a to byla návštěva Višňové vesnice pár kilometrů ode mě, kterou znáte všichni asi jako Třešňovou ze seriálu Chalupáři. Doufám, že se jim tam líbilo. Viděl jsem je předtím, než tam dojeli, protože já jsem na cestě dřív. Perfektní strategická poloha. Další věc, kterou si řekneme, je to, že jsem se od včerejška objevil v top 100 podcastech na Spotify v České republice. Co to znamená? Musíme si uvědomit, že jsme na poměrně omezeném trhu a ačkoliv na mapičce vidím, že mě poslouchají lidé z celého světa, jsou to většinou jednotlivci. Tudíž předpokládám, že k tomu, aby se člověk dostal do top 100 podcastů v České republice, neznám metriky, tak by mělo stačit něco jako poslouchá mě moje máma a její kamarádka. I tak ale pracujeme na tom a jednoho dne porazíme i Vinohradskou 12, protože není kvalitnějších informací než ze silnice 18 od prodavače. Hej! Tak jo, dost bylo křičení. Já se potřebuji taky trošku rozhýbat. Jsem po těch 11 hodinách ve službě trošku stuhlej, ale to krásný počasí. A vy lidi, vy v tom reálném světě jste to nejlepší, co za ten den potkám a co za ten den zažiju. To jste vy. Další věcí, kterou je potřeba zmínit, je to, že jsem byl ostříhán. Ano, přátelé, můj vlas se zkrátil hned o několik centimetrů a nebudu chodit kolem horké kaše. Připadám si jako desperát. Vím, že se teď pohybuji na hraně zákona. Samozřejmě budu držet identitu té osoby, která mě ostříhala, hluboce utajenou a budu to vyprávět pouze úvohně jako strašidelnou historku o tom, jak jsem se nechal ostříhat a k čemu to vedlo. Asi vás nepřekvapí, že jsem za den měl asi 15 otázek od lidí, a kdo tě ostříhal, můžu taky, nikomu to neřeknu, prosím. A platím, kolik si řekne. Tohle je zlatý důl. Před 30 lety se pašovaly cigára, dneska se pašujou kadeřnice. Pojďme se podívat taky do světa. Začneme tím velmi důležitým a něčím, co mě fakt vytočilo. Kolář, já nevím, jak se jmenuje celým jménem, ale vím, že je to Pražák, je na Praze 6 a nechal sundat Koněvovu sochu. Dostává výhrušky. Ale cože dostává výhrušky? Respekt. Respektované to médium. Dostal informaci, že došlo k pohybu jakýchsi ruských zpravodajců z Ruska do Evropy. A že by se snad na území České republiky měla pohybovat osoba,
která by mohla naše politiky, konkrétně pana Koláře, a možná snad i pana Hřiba, ohrožovat. A vzhledem k tomu, že víme, že to s těmi Rusy nebývá úplně sranda, a kdejaký covidčok vám pak úplně zkazí večeři, tak se jedná o dost zásadní zprávu. Jednu z věcí, které se můžou časem stát třeba historickými událostmi, jako zabili nám Ferdinanda. A proto, jak pan Kolář, tak pan Hřib právě teď mají policejní ochranu. A já musím říct, že z toho nemám úplně radost. Že to není něco, čemu bych se chtěl vysmát, zasmát a podobně. Mně to přijde docela ostrý. Protože samozřejmě, jestli se ukáže, že je to celý jenom nafouknutá bublina, jak Respekt občas něco rád přifoukne, známe to, v jaký budově se dějí, známe to, jaký lidi to dělají. Pokud jsou to neověřený bláboli, pokud jsou to klasický strašáci budovaný na poli, tak si z toho pak budu dělat srandu. Ale pokud je to založeno na nějaké pravdivé informace, přece jenom policejní ochrana se přece nedává jen tak pro prdel, teda doufám. V tom případě jsem tak trochu nasrán. Jsem fakt naštvaný. Lidi mi říkají, že my se pleteme, jako Česká republika pleteme do záležitostí jiného státu, že provokujeme Rusko. Já vůbec nechápu koncept, na jehož základě bych měl provokovat Rusko tím, že si dělám na svém písečku, co se mi zachce. Chápu, že pálit vlajky před ruským velvyslanectvím, OK. A pokud čeští občané nechtějí nějakou sochu, tak to rozhodně kvůli vztahům s Ruskem nebudeme jako neřešit. Přeci to, že Ruská federace má ráda svoje lidi a svoje osobnosti, to já hluboce respektuji. A je mi fuk, jestli mají rádi i některé české osobnosti, a je mi fuk, jestli budou mít tamhle na náměstí v Horní Dolní Prdeli sochu Tomáše Garrigua Masaryka. Ale přece Praha 6 si dělá, co chce, ne? Ta nebetyčná arogance Rusů, já nevím, kam až se jako vystoupá. Protože oni si dovolí rychle uzákonit a rychle začít vyšetřovat českého občana pro špatné nakládání z jejich hrdiny válečnými pozůstatky, já nevím čím. To je taková diplomatická drzost, že se snad i na Hradě poklepou na čelo. Nebuďme naivní. Na Pražském Hradě už nejsou Češi. Pan Zeman už je mimo jakoukoliv schopnost něco efektivně řídit. A zemi řídí hlavu a hrad řídí minář, mlinář a nejedlí. A Ovčáček k tomu dodává rádoby křesťanok, Ovčáček, ostuda křesťanské církve k tomu dodává nějaké komentáře. Neuvěřitelný. Představte si, že bychom v Plzni na americký třídě se rozhodli dát pryč ten památník. Že se nám to nelíbí, chceme tam dát nějakého andělíčka nebo sochu Jaromíra Jágra. A Američani, podle mě, by to vedlo k tomu, že americkí konzervativci by vyjádřili na Twitteru svoje zděšení, že se jim to fakt nelíbí, že tam ty chlapi umírali a blá, takový ty diplomatický keci. Ale představa, že by v americkém kongresu prošlo něco jako budeme vyšetřovat Plzeňáky za to, že na jejich území si dělají, co chtějí. To je přece úplně absurdní. Ale je tady určitá část české společnosti, která takovým způsobem má ten ruský, sakra, já se snažím být family friendly, má takovým způsobem ruskou velkou pi v krku, že se jim líbí cokoliv z toho Ruska přijde. Líbí se jim útoky na české velvyslanectví, líbí se jim zatykač vůči jejich spoluobčanovi. Snaha Ruska vydat zatykač přes Interpol vůči vlastnímu spoluobčanovi.
Tam je to vlastenectví tak hluboce ponížený. A je tam tak zmlsaná ta ruská propaganda toho, že nejsi Čech, ale jsi Slovan. Ta snaha přepsat tu národní identitu v to, že jsme Slovani. To říkal Borovský, že doufám, že se nepletu, že to byl Borovský, kdo říkal, že se snaží Rusové vždycky vyvolat pocit, že jsme všichni slovanští bratři, protože slovanským bratrům vládnou Rusové. Tohle, u tohohle mi zamrzá mozek. Ale pojďme dál, jsem tady ostříhanej, už jsem si vylil na koněva dostatečně krát svůj hněv. Pojďme dál. Protože dneska vyšla mnohem zajímavější zpráva. Mnohem zajímavější. A tou zprávou je, že soud zrušil jako protiústavní některá nařízení vlády. O můj bože! Soud? A já zase si tady nebudu naklikávat i dnes, abych vám to odcitoval. Ale vy víte moc dobře, o co jde, vy jste sledovali zprávy. Já vím, že jste na tu ČT24 koukali. Já to vím. Soud zrušil s platností od 27. dubna. Vyhlášky ministerstva zahraničí, jsem chtěl říct. Ministerstva zdravotnictví, která omezují maloobchodní prodej a co je mnohem důležitější, volný pohyb. Takže od pondělka, od 27. dubna, kouknu se na kalendář radši pro jistotu, se dámy a pánové, pokud vláda nic neudělá, můžeme volně procházet a můžeme otevřít obchody. Můžete. Já jsem otevřený. Teďkon. Já si nedělám úplně iluze, že by k tomu vážně došlo. Ono se sice každý úplně volně pohybuje, nikdo nerespektoval tuhle vyhlášku. Nikdo. Protože ono, když vám otevřou oby a zároveň máte zákaz vycházení. Když vám řeknou, že si můžete dojít protočený pivo do okýnka a zároveň máte zákaz vycházení, tak vám dojde, že to jsou jenom šašci. Že vůbec nevědí, co dělají. Vůbec nevědí, co po vás chtějí. A není důvod je poslouchat. Že jo? Pár lidí to odnese 10 000 pokutou, ale to je tak všechno. Teďkon k tomu. Předpokládám, že vláda nějak rychle protlačí zákon, protože soud měl problém s tím, že v Čechách se vyhlásil nouzový stav, díky tomu může vláda urychleně projednávat zákony a urychleně je přijímat. Už tam není tolik čtení, tolik keců od opozice, už se to nedá tak zdržovat a tak dále a tak dále. Vyhlásili nouzový stav a byli tak líní prasata, že ho odmítli použít k tomu, aby nejdůležitější vyhlášky v téhle zemi, které aktuálně platí a omezují naše ústavní svobody, aby je do toho zákona dali. A použili k tomu vyhlášku ministerstva zdravotnictví. K tomu žádný nouzák nepotřebovali. Nepotřebujete nouzový stav, aby si na ministerstvu zdravotnictví dal Ken na nástěnku nápis nechoďte ven, vy mrkve. K tomu nepotřebujete nouzák. Jo? Stejně to nikdo nečte, stejně to je všem úplně u zadnice. Jako 5% obyvatel věřím, že to respektovalo. A první měsíc hodně lidí ve městech, protože ve městech jste všude na kamerách, nevíte, co ty policajti vám můžou udělat. Chápu. Ale zbytek republiky, jako města nejsou republika celá. Zbytek republiky normálně víc fungoval, akorát když byli na veřejném místě, tak si před hubu dali něco, že jo. Pohoda je hoda. Můj bože, proč takový obstrukce, abyste pak omezili naše ústavní svobody nějakou vyhláškou, nějakým nařízením ministerstva. Nezlobte se na mě, já nejsem právník z ministerstva zdravotnictví, já nevím, ale přece tam má být někdo odpovědný. Ježiši Ne. Ondro, ne. Zůstaň pozitivní. Takže. Teď je otázka.
jakým způsobem chce naše státní moc obhájit, že poslední měsíc byly jeho vyhlášky nezákonné, takže ačkoliv krámy zavřeli, zavřeno mít nemuseli, jenom díky dezinformaci od vlády, pokusí se nějakým způsobem protlačit zákon, který tu vyhlášku zpětně, retrospektivně splatní. Neexistuje nějaká zásada práva, že neplatí retrospektivně, retroaktivně, co? Pevně doufám, že jo. Ne. Tohle je ten státní systém, vybudovaný politiky za naše prachy, je nejenom nesrozumitelný pro nás občany. A reálně tady musím desítky zákonů, nehledě na nouzový stav, porušovat. Jenom protože jsou tak nesmyslné a jsou tak generické a plošné. Já neznám, já polovinu vyhlášek a zákonů neznám. A jsou tak zbytečný a neznám. To je ten nejmenší problém, že neznám já. Problém je v tom, že ho neznají ani státní zaměstnanci. Protože ten systém je natolik komplikovaný, že nemohou efektivně plnit svoji práci. To je ten druhý problém. Tohle to už není ani pravičáctví. Tohle už musí uznat úplně každý i levičák. Každý státní zaměstnanec vám řekne, to je totální bordel. Problém je, když mu nerozumí ani ti, co ho píší. A což o to píšou to právníci na jednotlivých ministerstvech. Ani ti, co ho prosazují, co ho vymýšlejí, vůbec neví, čeho se snaží dosáhnout. Jakým způsobem se dva týdny přemlouvá Andrej Babiš k tomu, aby zavedl nouzový stav. On to odmítá možná z egoistických důvodů, aby Hamáček nemohl v tom červeném svetru předvést, jaký je Medvídek, jo? Že máme toho hodného policejního jako šéfa, toho vnitra. Jakým způsobem čekáme tak dlouho na nouzový stav? Tak dlouho se tady připravuje ta nástěnka a pak s velkou slávou přichází ten krizový štáb, který vede Babiš a položí tam tu obrovskou nástěnku vedle tý normálně taky tam hřebíkama přibijou na tu zeď tý vlády, tak tam nabijou, tam je ten velký červený nápis nouzový stav a tam je 20 metrů čtvereční na tý nástěnce volného prostoru pro všechny ty vyhlášky, všechny ty nouzový vyhlášky. A on se sebere a na papír napíše Ken právě to nevycházejte vy celeři, vy mrkve, to je vlastně jedno, jakou zeleninu, za jakou zeleninu nás mají. Máme ten papír a slavnostně jde k té svý nástěnce malinkatý metr čtvereční na ministerstvu zdravotnictví, kterou nikdo nečte, nikdo nerespektuje a vlastně tam ze zákona nemá být nic jiného, než o tom, kolik injekční stříkaček může jeden člověk dostat. Píchne to tam a najednou se celá republika promění. Celá republika se uzavře a všichni říkají, na té nástěnce, je ta vyhláška. Nemůžeme vycházet. Česká televize, veřejnoprávní médium, náš hlídač demokracie, nezávislá na vládě, nás několik týdnů, kolik to už je týdnů, já už jsem ztratil přehled. Já v totalitě člověku ubíhá čas úplně jinak. 5 týdnů, 6 týdnů, non-stop masírka o tom, která babička, který děda, kde, jak umřel. Kolik lidí si smrklo tady. A nikoho nenapadne se třeba toho Primuly zeptat, jestli proto má nějaký právní základ pro to, co plácá. Tohle je veřejná služba. Víte, kolik peněz kurva stojíte? Asi 7 miliard ročně. Ale já mám ještě větší pivku na vás dneska. Dneska na vás mám ještě větší pivku. Na Českou televizi a Český rozhlas. Já nevím, jak moc běžná praxe tohle je. Ale dneska jsem se nudil v krámu, otevřu YouTubeko a mezi mým kanálem, mých odběrů, na mě vyskočila reklama. A bylo to video, jak se to jmenovalo? Nějaký video Českého rozhlasu. Něco o genderový, o tom, že děti by se neměly učit gender už za mladá. A já jsem si v tu chvíli uvědomil, jako youtuber, jsem si uvědomil, že z mých koncesionářských poplatků, které musím platit povinně, ačkoliv nemám rádio,
platím svoji konkurenci reklamu. A v tu chvíli jsem si tak jako řekl, nejsem já trochu kokot? A proto končím s placením těchto blbostí. Už nezaplatím žádný koncesionářský poplatek, rádio stejně nemám, Český rozhlas nevyužívám a nic takového nemám zapotřebí, aby si Český rozhlas jako veřejnou službu propagoval svoje videa rozhlas, aby si je propagoval a tím vlastně jako politický témata a společenský témata jsou můj obsah. Já si vživím svoji konkurenci a to naprosto odmítám. A to samý Česká televize. Česká televize nemá propagovaný videa na YouTube, já neříkám. Ale chytla se senzačního tématu víc a má na to mnohem více prostředků, než jakákoliv soukromá televize. Úplně naprosto kurvý trh, tak se to je dokonce ekonomický pojem. Veřejnoprávní služby, kurvý trh, to se ví. Existují důvody, proč je děláme. To, jakým způsobem s neomezeným rozpočtem Česká televize pokryla koronavirus a sebrala sledovanost všem soukromým televizím v sektoru, jenom znamená, že víc a víc lidí si bude říkat, ta veřejnoprávní televize, to je super. Ta si svoje peníze zaslouží, když se podívám, jaký kraviny si hrajou na té TV Nova, na té TV Prima a podobně. Víte, jak je těžký a jak velký musíte mít finance, abyste dělali, aby se konkurovali takhle bohatý televizi, která má úplně jako zadarmo příjmy, nepotřebuje mít žádný inzerenty, nic, stačí jenom my hodní ovečky, co každý měsíc pošleme pěkně korunku, aby si tam mohli kreslit ty svoje grafíky. A já teďkon držím všech 10 prstů. Držím CNN Prima News. Já vím, že to bude plný odpadu. Já vím, že tam bude spousta... Nebudu mluvit prostě. Já vím, že tam je hrozně věcí, které nás budou štvát, které nás nebudou bavit. Bla, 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 bla. Nebudete to platit ze svých peněz. Nebudou to vaše prachy, váš životní čas, obětovaný práci, kterou kdybyste nemuseli dělat, tak děláte něco příjemného, něco hezkého ve vašem životě. A držím jim palce, ať seberou pořádný kus sledovanosti ČT24 a ať omezejí to nadšení toho lidu z vládní propagandy namluvenou profesionálními a přeplacenými hlasy České televize. To si moc přeju. A přeju jim Xavera do rady. Ať jim to někdo poví. Já nevím, jestli by to dokázal říct takhle, možná by použil méně prostých slov, možná Xaver není tak kapitalistický, já ty jeho názory taky perfektně neznám, ale přeju tam každýho člověka, který bude omezovat tyhle nápady. Možná ta mladá ekonomka, jak ona se jmenovala? Ta mladá holka, ta je strašně štvala. Oni se jí hrozně báli. Hilšer, ten se z toho málem podělal. Když ta mladá holka, ježiš, ona se jmenovala Hanka, ne? No to je jedno, já si vzpomnu časem. Hilšer, ten podle mě týden nespal. Při představě, že by v České televizi byl někdo, kdo je kritický. Jo, já si představuju tu radu České televize, jak tam všichni sedějí a říkají, tenhle měsíc jsme byli nejsledovanější televize. A teď všichni ostatní se dělá. Tak to musíme požádat o víc peněz ze státního rozpočtu. A teď jdou a říkají, ještě ne ze státního rozpočtu Mikulovi. Musíme zvýšit koncesionářské poplatky. A musíme nějak prosadit, aby jsme mohli dávat reklamu do televize. Protože to ještě zvýší naše příjmy a budeme moct dělat víc úžasných pořadů o tom, kolik lidí kde umřelo. A pak dostanete takovej ten titulek jako 22 mrtvých lidí po zemětřesení. Ale na Srí Lance. Donald Trump. Víte co, to je takový to kvalitní zpravodajství. Typu, dozvídám se, co už vím, akorát mi to říká přeplacený člověk z mých peněz. Jak funguje ČT24? Jo? Já vám řeknu úplně přesně, jak funguje ČT24. Já mám, myslím, na Twitteru odebírám 10 různých lidí. Jo? Jeden z nich je Česká televize. Další je Ben Shapiro, pak Donald Trump, nevím. Poslední scout a ještě někoho odebírám. Možná víc. Lidi, kteří sdílejí zprávy.
Drtivá většina těchto zpráv je ze soukromých médií. Česká televize je ten tweet vždycky pár minut potom, který zopakuje tu informaci. Ale to je ta naše veřejná služba. Takže všechny ty informace, které už jsem věděl, se akorát přeloží do češtiny za naše prachy. O můj bože, děkuji moc za českou televizi. Donald Trump uvedl na svém Twitteru. Koufefe. Asi se překlepl. Zde je hodinová debata odborníků nad písmeno C a na slovo konference. Tady paní Marie, inženýrka magistra CSC, studovala slovo konference a určí nám po několikaleté analýze, zda se jednalo o snahu napsat slovo konference nebo konfeta. Věříte nebo nevěříte? Ne. Jsem čím dál tím víc kritický k veřejným statkům. Musím to prčit pořád do toho mikrofonu, pardon. Musím se vám omluvit, jsem čím dál tím víc kritický k veřejným statkům. Je to jako nemoc. Ale občas se ukážou i příjemné zážitky. Je to tak, že jak je člověk kritický k systému, tak zase na druhou stranu se ukazuje to lidství. Protože ten státní aparát je natolik složitý a smrtelník dneska už není schopný vyplnit žádnou žádost. Že jo? Jo? Třeba teďkon vláda přišla s tou pomocí podnikatelům COVID, anti-COVID, antivirus, já nevím, jak to všechno se jmenuje. Že jo? A ty dotazníky jsou úplně na palici. Jo, za většinu lidí to vyplňuje účetní, protože to na to má aspoň čas, zatímco ty lidi se snaží reálně přežít. A bohužel tohle, jak je to nová věc, tak ministerstvo si pořád říká, že to tam bude jako ty své pravidla, které vymyslelo, dodržovat. Naštěstí u toho zaběhnutého systému, ty úředníci, kteří sedějí a ty žádosti už znají, tak to mají úplně u zadnice. Protože ty jsou tak složitý ty věci, že oni si najdou věci, které můžou očůrat, a vyjdou vám vstříc. A nemusíte je ani uplácet. Já mám opravdu 90% mých zkušeností s českými úřady je velmi příjemných. Díky lidem. Máte nějaký šílený systém a ta úřednice většinou řekne, já to za vás vyplním, já to za vás vymyslím v klidu, jenom se tady podepište. To je super. No a ta příjemná příhoda, kterou jsem vám chtěl říct, se stala včera. Už bylo tak nějak, já si myslím, že odpoledne. Přijelo pár chlapů zrovna na kafe, takže v krámu bylo trošku živo. A do obchodu mi vstoupila krásná mladá dívka v roušce. A víte, ono je těžký říct, jak moc krásná byla. Ona ta rouška zakrývá tu nejdůležitější část obličeje. Protože všechny holky mají sexy oči. Mají. A pokud je nemáte přirozeně sexy oči, tak si je domalujete. Tak to prostě je. Jako udělat z očí 20-letou sexy holku dokáže i 50-letá úplně v klidu. Ale ten zbytek obličeje až odhaluje celý kompletní celek a vzezření a pocit, výraz. Jo? A teď přichází krásná dívka a chodí po krámu. A já jsem zrovna řešil kafe dvě, takže jsem tam, no, zrovna to byl známý, takže jsem s ním ještě pokecával. Slečna si vystála frontu a najednou říká, přichází a říká, já si dám tady to kaprisone, tady to pitíčko. A já říkám, no a slečno, dáte si kafe, mám nejlepší kafe v okrese. Možná je to proto, že teďkon dělám jediný kafe v okrese. A ona říká, ne, jenom to kaprisone. Tak já jsem jí to pípnul, že jo, vyjel jsem jí tu účtenku úplně hrdej, říkám, tady máte krásnou účtenku, slečno, jo, na památku. A ona, potravinářská inspekce, vytáhla kartičku. Naštěstí, a právě o tom chci mluvit, ten systém je propagovaný lidma. A ve chvíli, kdy ta totalitní vláda ještě netlačí na ty lidi, aby byli drsní, dokud jim nedává za cíl, že jo, dvě dávky, dát každému ty dvě dávky prostě. Prostě nachytejte je, ty zlí. Jo, dokud je neindoktrinuje do toho, že jsme všichni zlí, tak ty lidi jsou těm ostatním lidem taky hodní. Takže ta slečna byla velmi milá. Jediný, co chtěla, abych napsal na papír, já to mám pověšený, igelitový rukavice, mám tam igelitový pytlíky, upečivá všechno, a ona chtěla, abych tam na papír napsal lidem ještě příkaz, ať tě používají. Tak jsem ho tam načmáral. A jinak se jí líbilo, já to mám všude, že jo, mám celý krám pověšený různýma plakátama o tom nosit roušky a držet odstupy a
Mám tam i papírek, jak skladňovat, uskladňovat obaly, jo? Takový ten papír, já ho považuji za úplně svatý, protože žádný takovýhle papír už v životě neuvidíte. To je papír, ve kterém je v podstatě napsáno, jestli vám není dobře, nerecyklujte. A ještě bych někam měl dát tu informaci o tom, že se doporučuje používat jednorázové obaly a jednorázové igelitky na místo opakovaného použití domácích tašek. To je slast. Některé věci se tady zhoršují, ale jsou věci, které se tady pomalu léčí. Ne, zase takovej antiekolog nejsem, abych oslovoval nadměrné množství odpadů, ale srandu si z toho dělat budu. Tudíž ano, mám za sebou první potravinářskou inspekci, po hygieně to je druhá státní kontrola a už nečekám na Českou obchodní inspekci. Těším se na to, ale zároveň z toho mám velký respekt, protože Česká obchodní inspekce, tam jsou ty pravidla zdaleka nejsložitější. Zdaleka. Tam jsou všechny ty označování potravin a já jsem se v tom dost ztratil, takže pro mě je velký boj vlastně chápat, jestli musím do každého názvu produktu uvádět i gramáž, nebo stačí, když je na obalu toho produktu, tudíž gramáž uvádím jenom u pečiva, plus potřebuji alergeny, že jo, a potřebuju ještě výrobce mít jasně a viditelně označeného výrobce. Teď já míchám dvě různé pekárny, že jo, do jednoho, mám jednu skříň, tam mám dvě různé pekárny, naštěstí jenom dvě, mám jeden chlaďák, v tom mám dvoje různý uzenářství plus lahůdky. Takže ono se to dost míchá a toho výrobce označit není úplně jednoduchý. Takže já jsem to vyřešil jako externíma ceníkama, jenže to jsou A4 natisklí s konkrétníma cenama a výrobcem. No a problém je, že já změním cenu nebo vyměním jeden výrobek za druhý a celou tu A4 můžu vzít, barevně potiskou zahodit a dojít domů vytisknout druhou. Je to velmi neflexibilní. Takže z té čojky tam mám dost respekt. Označování, odkud je jaký ovoce a zelenina, je to otrava hrozná. No. Ty pravidla musíme dodržovat. Pravidla platí pro všechny, říkal Hamáček. Pak si sundal roušku a ve 12 lidech seděl na krizovém štábu bez roušky. No. Pak říká, že se omlouvá, že pravidla fakt platí pro všechny. No a jel k Zemanovi, že jo? Na oběd v Lánech, ve 12, v 10 lidech, pohoda, my jsme, všichni jsou si rovnější, jenom některý prasata si prostě jsou Já chci něco říct a úplně to vzkazím. Všichni jsme si rovni, jenom některá prasata jsou si rovnější. Víte, kde je najít. Ostuda, jsou to ostudy. No a když jsou u těch prasat, co říkáte tý zabíjačce, co? To je něco. Uspořádat zabíjačku, aby ten plebs viděl. Aby viděli, kdo v téhle zemi vládne. Abyste věděli, kdo tady má tu reálnou moc a že vy jste jenom odpad, jenom socialistický odpad, jenom ten lid dav. Daj vám akorát nakrmit nějakýma výplotkama. Fuj! Zabíjačku v době koronavirové krize. Masakr. A Zeman se za to postaví. Takový je to borec. Takový je to příklad. To je ten prezident těch 10 milionů. V době té krize za sebe sotva vymáčkne nějaký proslov, ale obhájit tady zabíjačku ilegální, tak to jo, na to má energie dost. Víte co, já to tomu jezevcovi ani nevyčítám. Já mu ten plat prezidentský, tu hodnost prezidentskou, on si zasloužil. Vyhrál volby, makal na to celý život, že jo, vysmíval se svým bystrým mozkem a jazykem. Si to vysloužil, vybojoval, vyhrál v přímý volbě, kterou jsem nikdy nepodporoval, nikdy nebudu, ale vyhrál. To je naprosto regulérní. Mně nikdy nějak zvlášť nevadilo, že je prezident. Teď mě hodně provokuje, když jsem přišel o svoje svobody, tak mě hodně provokuje, že oni porušují beztrestně tyhle vládní nařízení. No. Nebo teda, abych byl konkrétní, že státní moc sama požaduje po lidech některá pravidla, která sama nedodržuje. To mi vadí asi nejvíc. Stačí, aby to přestali chtít po nás a jsou mi zase u zadnice. Za mě musím říct, že delší dobu přemýšlím o tom, že mi začíná vadit. Začíná mi vadit, že prezident sedí na Pražském hradě.
Připadá mi, že se z českého prezidenta dělá víc, než je. Na to, jak nulový vliv na život v České republice má. Na to, jak je to vlastně, já bych řekl, že je to mluvící hlava v České republice, protože nemá žádnou reálnou moc. Ale prakticky se to říct nedá, protože Zeman moc venku nevychází, takže je to spíš taková jako imaginární mocenská pozice, která vlastně znamená jako zdarma. Popravdě, kdybyste vyhráli nějakou televizní show, tak možná vyhrajete víc, než když se stanete prezidentem České republiky. Co dostanete? Pobyt na hradě studeným jako kráva. Alány. A pořád se vás někdo na něco ptá. Pořád musíte být ustrojený. To už je hrozný být prezident. To je tak otravný. Vyhrajte radši zájezd někde na Evropě 2 a leďte tamhle na 14 dní. Jo, vlastně, promiňte. Vy nemůžete, že jo? Já taky ne. Ale v klidu. Já se do těch soutěží nepřihlašuju. Ne. Vážně jsem čím dál tím víc zklamaný. A ne, to není zklamání. To ani není zklamání. To je nějaký uvědomění si, že politika, že na ní moc nesejde. Pokud na ní sejde, tak je to špatně. Pokud začíná být důležitá politika, tak začíná být něco špatně. A prezident je spíš takovej jako pomyslný symbol stavu naší společnosti. Řekněme, že prezident je takovej teploměr úrovně společnosti. Jak si asi všimnete, u nás jsme ještě v zimě. A nemyslím takovou tu zimu, co byla letos, jo? Jakože zima, ale sluníčko. Myslím takovou tu zimu 10 let zpátky minus 20 týden v kuse. To je teď takový ten teploměr, no. Tak jo, přátelé. Sakra, dneska se mnou nebyla sranda. Ale příště vám třeba zaspívám. Mějte se krásně, uslyšíme se asi v neděli, předpokládám. Zatím mi ty dny dost vyhovujou. Já jsem moc rád, že to posloucháte, moc rád, že vás to baví a třeba se podíváme zase na nějaký komentáře. Napište mi, co si myslíte o hradu a o úloze prezidenta České republiky. O tom, co pro vás vůbec znamená. Já bych se nedivil, kdyby už to pro vás neznamenalo skoro nic. Napište do komentářů, nebo na Instagramu, nebo na Twitteru mi to napište. Je mi to fuk. Přečtu všechno, nezapomeňte e-mail info@bratříček.com, nezapomeňte se stavit na kafe a odebírejte podcasty nebo YouTube. Mějte se, Bratříček.